Dámy a pánové, vítejte na Plácku u dalšího dílu našeho podcastu. Tentokrát za náma dorazil dneska už bývalej kapitán FK Pardubice. A co jsme s ním řešili? Řešili jsme například to, jak obrovsky důležitá je komunikace ve fotbalovém klubu. Že se dá žít spokojený život i bez sociálních sítí, jak se můžeš ve fotbalovém klubu stát mazákem a hlavně to, jaký je pravdivý hořkosladký příběh kluka, který se narodil v Prachovicích a hrál stěžejní roli v pardubickém ligovém snu. U mikrofonu opět Mára s Honzou. Naším dnešním hostem je ikona fotbalových Pardubic, kapitán Honza Jeřábek. Honzo, vítej na Plácku. Zdravím všechny posluchače, já jsem tady moc rád. První otázka pro všechny stejná. Honzo, kde jsi měl svůj plácek? Já jsem měl svůj plácek v Prachovicích, kousek od Seče, od Heřmanova městce. A tam jsem vlastně vyrůstal úplně od malička fotbalově i co se týče života. Takže tam mě táta vzal poprvé na hřiště a tam ho asi zakončím, tu fotbalovou kariéru. A co se tam třeba všechno hrálo za sporty? Kromě toho fotbalu určitě si zkoušel jiné věci? Jo, možná i někde mám nějakou registraci na hokejbal, ale nevím. Ale párkrát, pár mistráků jsem tam odehrál. A jinak tak my jsme dřív tak nějak všechny sporty, ale závodně jsem jako jenom fotbal a ten hokejbal. A futsal kdysi, no. Honzo, a kde se to začalo lámat, že teda se řeklo, tak náš Honza bude hrát fotbal? Tak já jsem to asi neměl úplně tak jako ty profesionální hráči, protože já jsem vlastně normálně vystudoval všecko a tak nějak víc fotbalu jsem se začal věnovat až řeknu po těch 25 letech, protože jsem sem přestoupil do divize, takže to se normálně chodilo do práce u toho. Pak jsme postoupili do ČFL a tak to šlo postupně až do té ligy, takže já jsem to asi neměl úplně tak, že bych najednou se rozhodl, budu hrát jenom fotbal. Honzo, ty jsi ročník 84, takže napadá mě Euro 96, mistrovství světa 98. Na koho jsi hrál, kdo byl tím vzorem? Určitě si to pamatuju, hltal jsem to tenkrát u televize a mým velkým vzorem byl vždycky Patrik Berger a potom asi Láďa Šmicer. No. Takže tyhle dva si myslím, že byly takový nejoblíbenější hráči moje. A i z nějakých třeba zahraničních hráčů, tam vím, že vyletěl Zidane, že jo, 98. Jo, tak tyhle ty určitě taky, Zidane, já nevím, co tam byl, Zedorf a takovýhle hráči, to jako určitě, ale z těch českých nejvíc tyhle dva. Ty si, Honza, říkal, že vlastně taková ta profesionálnější kariéra nastoupila až s tím přechodem do Pardubic. Jaká byla teda ta kariéra do té doby? Těch Prachovicích, ty začátky do těch 25. No, já jsem mezi tím si ještě odskočil do Chrudimi. Tam jsem hrál vlastně poslední rok v žákcích a potom celý dorost. Ale poslední rok v dorostu, co jsem byl, tak jsem musel jít studovat do Prahy a neměl jsem úplně čas stíhat tréninky v Chrudimi a to, takže jsem se rozhodl ten půl rok strávit už v Prachovicích vlastně v dospělých v krajském přeboru a tam jsem stíhal aspoň ten trénink jeden v týdnu. Takže jsem se vrátil do Prachovic. A co jsi studoval, jestli to není tajemstvím? Já jsem se vyučil řezníkem a potom jsem si dělal právě v Praze na to jakoby dva roky na stavbu jako maturitu. Takže vlastně řezník s maturitou. Takže se dá říct, že v té době bylo hlavní povolání dostudovat a v těch Prachovicích to bylo na žízeň. Jo, přesně tak, to byl krajský přebor, byl to tam takový, i když si myslím, že v tu dobu byl trošku jakoby na vyšší úrovni, než je asi teďka, ale jo, bylo to takový nařízení, jako nebyly tam už ambice, že bych hrál někde velký fotbal. A můžu si představit, že by se k tomu řemeslu někdy vrátil? Přeci jen dneska nejsou už moc lidi, co umějí něco takhle specifického, jo? Jo, máme tam u nás takový menší má řeznictví a takovou výrobnu, tak mě furt láká, abych tam k němu nastoupil, takže neříkám, že to nikdy nedopadne, ale zatím se tam nevracím k němu. Super. Já zase přeskočím na fotbal. Jaký to je, když teda kopeš v těch Prachovicích a najednou zavolaj, nebo potažmo v těch Chrudimi třeba i, a pak najednou zavolaj, hele, pojď s náma do Pardubic už na profesionálnější schod. Bylo to takový složitější, už jsme to vlastně řešili v zimě, jako, a pak jsem přestoupil teda až v létě, ale
bylo to složitější to skloubit právě s prací, protože jsem zrovna v tu dobu dělal v jednom řeznickém obchodě a časově to bylo jako by nestíhal jsem ty tréninky úplně a to, takže jsem končil v 5 a tady už byl třeba trénink od 4:30 v Pardubicích, že se to nedalo stihnout, takže se to uskutečnilo vlastně až za půl roku a nějak jsem se proto rozhodl, pak jsem z té práce odešel, takže jsem se rozhodl, že budu tady hrát. A ty jsi přišel ve chvíli, kdy tady byla divize, nebo to už byla ČFL? Ne, divize. Tady divize tady byla. To ještě nebylo ani FK Pardubice, to byla ještě aha, Tesla právě. A jenom ty jsi vlastně musel obětovat část nějaký pracovní doby těm tréninkům. Ten klub už ti v té době to nějak finančně třeba kompenzoval? Už tam nějaký kačky byly v tom? V té době něco bylo, nějaký cestáky a nějaký menší peníze, ale jako nic na uživení to ještě nebylo. A jaký to je, když ty tam přicházíš v 25 letech, což už jako zní, že bys měl mít něco za sebou, zkušenější hráč, ale zároveň předtím za sebou jsi neměl nějaký profi fotbal, tak jaká byla to tvoje role vlastně na tom začátku? Tak byla taková, jako kdybych přišel spíš jako mladší hráč, protože jsem neměl vůbec s tím divizním fotbalem žádný zkušenosti, nic, takže jsem vlastně jel tak jako od začátku. Tam jsem vlastně poprvé začínal nějaký trošku jako fotbal větší, bych řekl, jakože víc tréninku a všeho. Tady jsme třeba trénovali dvakrát v týdnu jenom v tom kraji. A pro tebe osobně to byl velký skok? Jo, ty začátky nebyly úplně lehký, no. Dokážeš si vybavit, kdo tě v té době trénoval a třeba i nějaký spoluhráče, ke kterým třeba ty v té době si vzhlížel v těch Pardubicích? Trénoval tady ještě Ivan Kopecký, jak teď se objevuje i v lize někde, teď je s panem Kozlem, myslím, v Liberci. A potom Martin Svědík, asi za rok, myslím, nebo za rok. Ten se hodně objevuje v lize? Ten se hodně objevuje. A kluci, co tady byli, Tomáš Prorok, ten pak se mnou hrál díl. A jinak, jestli jsem úplně k někomu zvlížel, to asi ne. Kdo tam byl takový ten mazák v tom klubu v tu chvíli? Právě David Klement tam byl, Jindra Koblížek, to byli takový starší hráči tam už. A tebe, když to budou poslouchat fanoušci pardubického fotbalu, tak Jan Jeřábek rovná se kapitán, tak kdy jsi dostal to C-čko poprvé, kde začal ten přerod do toho mazáka? No, já si myslím, že až když skončil Martin Schejbal, protože ten byl do té doby kapitán a pak byl chvíli možná Tomáš Prorok, to už si úplně nepamatuju, a pak to přišlo asi nějak logicky na mě, že jsem tam byl. Kolik bylo Honzo roku v té době? Vybavuješ no, si? No, to úplně. Přibližně? To ti bylo třeba 26, 27, něco takového? No, něco ke 30 si myslím, ale nevím úplně přesně. Takže jsi tam byl třeba 4 sezóny, 5, něco takového? No, něco takového asi. Dobře, a když se dneska podíváme na roli kapitána, tak většina lidí si představí buď takového toho ukřičeného typu Láďa Krejčí a td., jo, tyhle jste jako výrazný i emotivní, výrazně vokální osobnosti. A pak jsou zase takový ty Maldíny, jo, a tedy to jsou ty lidi, co přijdou, teď ti lidi přestanou mluvit a poslouchají to, co on říká. Ty jsi byl asi spíš ten druhý příklad. Jo, taky bych spíš řekl, ale bylo to takový, že spíš já jsem na ten první typ jsem takový asi jako charakterově jako je moc hodnej, nebo já jsem spíš se snažil s každým vyjít jako po dobrým a tak nějak spíš jako na tom kamarádském vztahu. To a mýval jsi s tím třeba i jako problémy na druhou stranu? Jako, možná je to možný, že když chvíle, jako s tím, měl dupnout, že jako asi měl být člověk jako takovej jako nějaký radikálnější. Vybavuješ si třeba konkrétně něco? Jakou situaci? Třeba když jsi říkal, hele, teď bych do toho měl šlápnout, ale... To většinou v té době, když se jako úplně nedaří, no, když ty sezóny nejdou, nebo ty zápasy nejdou tak, jak by měly, tak pak přicházely občas takový ty proslovy a takový, ale říkám, nejsem pro to asi úplně vhodný typ. Honzo, mě by zajímala jedna věc, co rozhoduje o tom, že seš z mladáka najednou ten mazák, že prostě v pondělí odcházíš z kabiny, kde patříš k mladým a přijdeš tam v úterý ráno, a když to přeženu samozřejmě, a najednou seš ten zkušenější v tom kádru, tak co o tom rozhoduje? To úplně bych neřekl, že to je nějaká, já myslím, že to je nějaký jako delší vývoj, že
tak nějak člověk z toho mladého pak tam začne už v té kabině působit trošku jako ta střední generace a jakoby poslouchá furt ty starší, ale už zase ty mladší poslouchají jeho, takže je to takový postupný a někdo má asi takovou tu covskou povahu v sobě, takže vidíme to i, že už jsou kapitáni ve 22 třeba, když to řeknu. Takže někdo to má prostě v sobě asi už od mládí. No. Přesně tak, na to jsem chtěl navázat tím, že určitě jsou i hráči typu třeba ten Krejčí nebo Declan Rice, prostě mladí kluci, ale je na nich vidět to vůdcovství, takže to nemusí být vlastně otázka vůbec věku. Ne, nemyslím si, říkám, někdo se prostě už narodí jako takový vůdce nebo prostě a potřebuje to i k tomu, k té kariéře nebo k té hře, aby prostě nějak jako to, ty lidi za ním šli, aby je táhnul, aby prostě byl ten, aby na sebe strhával tu pozornost a byl ten vůdčí typ. A myslíš si, že v té kabině třeba tehda ve tvých očích byl třeba někdo, kdo se na to jako hodil víc? Že jsi říkal, jo, nebylo by lepší, kdyby to byl tenhle ten, protože já třeba se necítím v těch proslovech a td. Jo, určitě, jakoby dost typu byli napadá tam. Někdo třeba? No, když řeknu třeba Tomáš Prorok, ale tam právě nevím, jak to bylo, jestli tam ještě byl, když jsem byl já už kapitán, to nevím. Ale jinak tam byli, třeba Honza Řezničku se mnou hrál a jako... To je jako lídr. To je takový ten typ, který jakoby potřebuje, nebo se na to hodí třeba víc možná ještě. Honzo, už jsme tady řešili ten první přechod, vlastně z Prachovic do Pardubic, že to byl trošku skok a jaký to potom bylo, když jste vlastně po dvou letech divizi postoupili do druhé ligy, tak tam už to byl opravdu ten profesionální fotbal. Do třetí. Jo, sorry. Byl to ještě větší skok možná, než když jsem přišel sem, protože když jsem sem přicházel, tak by mě ani nenapadlo, jakože budem hrát někde třetí ligu, pak druhou a to už je. Takže člověk nad tím nějak nepřemýšlel a pak najednou to přišlo. Hráli jsme vlastně první ten mistrák a všichni jsme byli nervózní, vůbec jsme nevěděli, do čeho jdem, co máme očekávat, takže ten skok byl obrovský. No. Honzo, ty jsi nám říkal, že když jsi vlastně přicházel, tak jsi dělal zároveň v tom řeznictví nebo u toho řezníka. Ano. Teďka jsi Honza Jeřábek, co dělá kapitána v týmu, který postoupil do třetí ligy a vydělával jsi ještě něčím jiným přitom? Jak to bylo v té době? Určitě, já jsem dělal tady v Pardubici u jednoho známého ve firmě a montovali jsme postavba vzduchotechniku. Takže fyzicky náročná práce? Jo, jezdili jsme po stavbách a montovali. Potom jsem dělal plastový okna, taky u Fandy. To je dost oblíbená práce u fotbalistů pardubických. No. Jsme vyráběli, nejdřív pak jsme ji montovali, takže... A vlastně potom, co jsem tam skončil, tak jsem šel už na hřiště pracovat, tam scháněli správce, tak jsem tam nastoupil a tam jsem byl až do teďka. No. A těžíš z těch fyzických prací jako ve smyslu toho, že pak seš na tréninku lehčí, nebo je to spíš přesně naopak, že ještě přijdeš unavený a musíš jít makat na hřiště? Tak byly tam dny, když člověk se skočí rovnou na ten trénink, se necítí úplně fresh, ale jako rozběhne se a je to dobrý. Byly tam už pak nějaký doby, kdy jsi začal přemýšlet o tom, že by ses opravdu mohl živit jako fotbalem? Jako takovým? Říkám, jak jsem byl celý život jako zvyklý u toho fotbalu normálně pracovat, tak mě to ani tak nějak jako nepřišlo, že bych vlastně to měl na tom hřišti pouštět. Takže dokud to šlo zvládat to současně, tak jsem to dával. Pak vlastně až když jsme šli do ligy, tak jsem ze sekačky přešel jako na kustoda. Dostal jsi nějaký úlevy? No, už to nebylo tak fyzicky náročný, už jsem vlastně dělal jenom kustoda pro Ačko. Takže to není úplně taková pohodička, že se jenom vozíš na traktorku tam a zpátky, jo? To není. Hlavně, když je třeba takový počasí, jako je dneska, tak je člověk z toho docela jako unavený, no, z té sekačky. Tobě se v tom období třetí a potom druhé ligy opravdu dařilo, prostě se tam rozjel, dá se říct, ten tým si táhl samozřejmě s ostatními, potažmo s trenéry.
Dostával jsi tam nějaký nabídky na přestup, hostování, někam vejš? Něco tam proběhlo, ale ke mně se, jakoby až úplně ke mně se dostal vlastně jenom jednou, kdy mě oslovili Český Budějovice, že byli tenkrát v lize, tak abych tam šel hrát. Řešili jsme to dlouho, i jsem chtěl, protože už mě bylo, myslím, nějakých 30. Myslím, že i dneska by tě mohli klidně oslovit. Tadry no. Nevolal ještě. Ne. Ale zařídíme. Právě tenkrát mě bylo asi 30 a už jsem si říkal, že to je taková poslední jako možnost, tak jsem ji chtěl, že Budějovice jsou takové hezké město, všecko. Ale nějak se tady nedomluvili s klubem, takže jsem zůstal tady. Tak určitě si potom pokukoval, asi ses tam i svým způsobem trochu těšil, že by si šel vejš. Nevíš aspoň třeba trochu, kvůli čemu to mohlo být? Jestli to bylo kvůli penězům, nebo kvůli čemu to mohlo být? Nebo jestli jsi by byl pro ten tým v tu chvíli tak jako důležitý, že tě prostě nechtěli pustit za žádnou cenu? To úplně nevím. Asi jako řekli mě, že v tuhle chvíli pro ně jako je nepřijatelný, abych odešel. A furt to řešili, tenkrát ještě pan Vozábal tam dělal vlastně sportovního ředitele, takže to řešili mezi sebou. A jako byl jsem v tu chvíli zklamaný, těšil jsem se, že by to mohlo konečně dopadnout, ale ta domluva prostě nedopadla a zůstal jsem tady. No. A Honzo, měl jsi to tak, že už když přišel poprvé s tím balonem na plácek, už jsi měl v hlavě, že by si jednou chtěl zakopat první ligu? Já myslím, že každý, kdo začne hrát, má takovýhle sen nebo cíl, takže určitě od malička jsem chtěl hrát. Tím, že ti nevyšel potom ten přestup do Budějovic, byl to třeba moment, kdy jsi říkal, jo, tak to si nikdy nezakopu. Že to je taková ta nabídka, která se nesmí odmítnout. Přece jen už jsi měl nějaký věk v té době. Jo, to je pravda, já mám takovou, jakoby, nevím, povahu nebo to, že to beru tak nějak jako optimisticky všecko, takže jsem si říkal, třeba to je k něčemu zas dobrý, takže jsem to tak nějak, asi řekl bych, jeden, dva dny jsem to tak kousal a pak už jsem to zahodil za hlavu. Fajn, v těch dobách těch postupů ze třetí do druhý a bavme se ještě, že jste v té druhé lize, ke komu jsi tam měl třeba nejblíž v tom týmu, s kým, kdo byli tví největší tam přátelé, s kým jsi to tam táhnul? Tak určitě s Peťou Kudrnovým, to jsme byli takový. Jste i spolu hráli, že jo? Rozuměli jste si na hřišti? Takový, jako i chvíli tam byl se mnou na hřišti, jakoby brigádně nebo jako pracoval, takže určitě s ním. A druhý asi třetí, Honza Řezníček, Šejvlík, to byli takový kluci. Všechno takový středový kluci? Jo. Asi tam můžou hrát jenom takový poctivý hráči. A už jsme tady trošku nakousli, že vlastně ty jsi hrál, ale zároveň ses i staral o klub v útrobách stadionu, potažmo na trávníku. Můžeš popsat, jak vypadala ta činnost, jako z čeho se to vlastně skládalo? Tak když jsi na té vinici, ještě když jsem byl, tak tam jsem vlastně sekal, uklízel v kabinách, pral prádlo a starali jsme se o ten areál, řeknu, nějaký menší opravy, sekání, křovy, nějaké takové věci. Takže dneska, když kluci říkají, že já odcházím z kabiny poslední, tak kvůli tomu, že jsi tam dával navíc, tak ty jsi zdával skutečně navíc. Jo, to asi neodcházel nikdo jakoby později než já. Neumím si moc představit situaci, kdy ty děláš kapitána toho klubu a teď tam, vybavím si třeba, když přišli ty s Martinem Haškem, ty, řekněme tomu, floutci, ty kluci z bradou nahoru trochu a mají kapitána, který dělá zároveň tyhle ty věci a teď to se dá vzít dvěma způsoby. Ty se na to můžeš koukat jako s respektem, že si říkáš, hele, to je dobrý prostě, mám k tomu člověku respekt, anebo pak si mi říct, ty vole, to je vůl, je to vůbec možný, jako můžu já mít respekt člověka, který tady po mně pak seká trávu. Jak ses na tohle koukal? Jako já jsem to jakoby bral tak, že jsem jim pak na tom hřišti chtěl ukázat to, že ten respekt jako mají mít. A setkal se s tím, že ten respekt třeba neměli někteří? Že úplně, třeba na to koukali jako skrz prsty? Asi ne, jako párkrát se mě ptali, proč vůbec tohle děláš k tomu fotbalu a takový. A dělali si třeba z toho srandu občas někdy? To bylo spíš takový, to ne, to spíš takový popichování.
že je špatně posekáno na tréninku, jo, nebo takový, ale to byly, jo, to byly jenom takový srandy. Takže jako nezažil jsem, že by někdo jako tím pohrdal nebo něco takový. Potom tahle tvoje pozice asi stoupla ve očích spoustu lidí díky tomu příběhu na Bezfrází, že jo? Na sekačce do ligy nebo nějak tak se to mělo. Jo, to mělo velký ohlasy, to mě kontaktovalo spoustu lidí, mě psali, že to byl krásný článek a všecko, takže to mělo jenom pozitivní ohlasy. Ty seš vlastně ve spoustě očích fanoušků takovej ten člověk, co moc jako se nežene do těch mediálních věcí, nejseš úplně nejvíc slyšet ze všech a tak dále. Jaký tohle pro tebe bylo, když vlastně to má republikový zásahy, stejně jako ten náš podcast, že jo? To určitě, ale hráli jsme tenkrát v Ostravě a po zápase mě právě tam oslovil člověk z Bezfrází a trošku jsem z toho byl takový vykulený, viděl jsem už, nebo četl jsem pár těch příběhů a trošku jsem si jako říkal, jestli nemají nějakou, řeknu jako nižší šuplík pro lidi, který jako nikdo nezná, nebo tak jsem si říkal, to nevíde úplně někde v knížce nebo něco, tak to a pak jsme se vlastně sešli na Vinici, fotograf, všichni a dělali jsme tam ten rozhovor a najednou mě volal, že už to vyjde za chvíli na internetu a potom jsem byl pozvaný do Prahy, když to vyšlo v knížce a všecko, tak jsem tomu trošku začal věřit, že to dopadne a pak to vyšlo a byl super ohlasy na to, takže... Co se týče ještě těch médií a té popularity, je logický, že prostě ty si to i sám říkal, že nejseš nějaký exhibicionista, prostě člověk, který by se někde předváděl, vyřvával a podobně, ale přeci jenom byl se tím kapitánem a třeba ty média chtěli nějaký rozhovory, občas prostě musíš v té kabině jako si zařvat na ty lidi, ten tým to někdy potřebuje, že to je logický, mm-hmm, samozřejmě. Pracoval jsi třeba na sobě v tomhle ohledu, anebo jsi prostě říkal, hele, jsem takovej, naserte si? Úplně jsem to nějak jako na tom nepracoval, nějaký ty rozhovory jsem se snažil řešit tak nějak přirozeně, nějak jsem se tomu nevěnoval a kdo mě nějak požádal o nějaký rozhovory, všecko jsem se snažil vyhovět, ale jinak úplně takhle, že bych byl aktivní a nemám Facebook, nemám Instagram, tady ty sociální sítě jdou trošku mimo mě, takže... To jsi šťastný člověk. Takže tohle já úplně nevyhledávám, takže já, tak nějak jsem se vždycky snažil přirozeně s nima jednat. A takovej ten neoficiální výstup z klubu myšleno ve směru k fanouškům, který mají tady, speciálně tady v Pardubicích s tím klubem hodně úzký vztah, tak jak jsi to užíval, nebo jak jsi vystupoval vůči ním? Já myslím, že s fanouškama jsem měl vždycky jako skvělý vztahy. Pár se vozíváme i teďka, co jsem skončil. Vlastně i řešíme nějakou teďka tu rozlučku, takže jako jsem s nima ve spojení furt a myslím si, že jsme neměli nikdy nějaký spolu problém. Už tady zaznělo slovo rozlučka, předběhneme trošku to vyprávění naše tady v čase. 9. tě čeká ta rozlučka s těma fanouškama. Kdo to spunktoval? Z čí hlavy to je tenhle nápad? Jakou to bude mít formu? Protože já to nevím. Jo, 9. září vlastně mám jako u nás tam v Prachovicích takový rozlučkový zápas. Pozval jsem pár kluků, co ještě teďka hrajou, nebo co se mnou hráli dřív. A pozval jsem nějaký skauty třeba? Skauty ne. Z Budějovic. Skauty ne. Skauty z Budějovic. To bude jenom takový jako rozlučkový zápas, vlastně taková exibice nebo taková sranda. A právě jsme i ve spojení s fanouškama, že tam přijedou a mě oslovil mě Radek Lír třeba, že bychom něco mohli udělat oficiálnějšího, ale nebyl jsem úplně nakloněný tomu, že bych chtěl něco dělat tady. Nemáš na to teďka náladu prostě. Přesně tak, takže jsem nechtěl, aby to bylo vůbec spojený s klubem, takže jsem se rozhodl, že bych to udělal u nás v Prachovicích a tím vlastně to se to nějak začalo rozbíhat. Jenom aby jsme posluchačům upřesnili, tak Radek Lír je tiskový mluvčí FK Pardubice, tak aby kdyby někdo nevěděl náhodou. To zná každý. To zná každý. Honzo, budeš si na ten zápas brát kolíky, nebo
Vemeš lisovky radši, já myslím, komu neublížil. Asi to sfouknu v lisovkách, doufám, že bude hezky počasí, takže snad to co tam bude za kluky? Tady Míša Hlavatý, Pavel Černej. Doufám, že jo, zatím jsme předběžně domluvený, tak snad to dopadne. A Kamil Vacek, Emil Tischler, pak kluci, co hráli Peťa Kudrnu, Řízek, Šejvlík, to jsme spolu hráli dřív. V Pardubických Drezech budete hrát? Ne, tady. V Rozlišovákách, Prachovicích. Tady už se pracuje na nějakých Drezech. Speciálně. U Davida Martinkovýho. I Peťa Hrnčíř, fotograf, taky vyrábí nějaký trička a takový, takže něco už máme rozjetý. A na tribunu zval jsi nějaký lidi, kteří tě provázeli tou kariéru, nebo ty, kterým, díky kterým hraješ dneska fotbal? Jo, budou tam někteří trenéři, co vlastně jsme tady spolu byli v Pardubicích. A bude tam Jirka Krejčí? Bude, ale hrajou s Živanicema zápas, takže asi až trošku díl. Až na pivko dorazí. Asi až na pivko, přesně. Honzo, napadá mě třeba otázka, měl jsi agenta nějakýho třeba během kariéry? Ne, neměl. Ani k tomu nemám úplně nějak. Myslím si, že každý dospělý člověk by se tak nějak měl zastupovat sám, si myslím. Jako samozřejmě asi ty cesty do zahraničí a tak, to už asi se jako domlouvá jedině přes ty agenty, ale myslím si, že tady v Čechách se dá fungovat i bez toho. A kdyby jsme teda mohli ještě přeskočit dozadu, jak teda vypadá, když se ti ozvou z Budějovic ve chvíli, kdy to nejde nějakou oficiální cestou? Volají do klubu, anebo tobě? Asi volali nejdřív do klubu a pak na mě si vzali asi telefon a řešili to ještě se mnou, ale právě, že pak jsem zpětně několika zdrojů jsem se dosvědčil, že se právě některé ty nabídky ke mně ani jakoby nedostali, no. My teda nejsme odborníci na tohle téma, ale mě by evokovalo to, že pokud já mám nějakého hráčského agenta, který mě zastupuje, tak v jeho zájmu je, aby se mnou udělal nějaký obchod, aby mě někam prodal, protože z toho bude mít nějaký peníze. A ve chvíli, kdy toho agenta nemám a spolíhám přeci na to, že někdo zavolá mýmu vedení a moje vedení mě nebude chtít prodat, tak je logický, že k tomu přestupu nikdy nemůže dojít. Není možný, že ta role toho agenta by měla být právě v tomhle a ne v tom, že by ti třeba někde domluvil nějakou blbou smlouvu. Ty smlouvu si přece můžeš vždycky přečíst. Jasně, jo? No, je to takový, je to takový dvousečný, jak, přesně jak říkáš, ale jako já myslím, že ne každý z těch agentů si myslím, že jedná jako v zájmu dobra toho hráče. To je můj názor, protože někdy si myslím, že to řeší i v tom zájmu, že jsou domluveni s nějakýma klubama nebo ve svůj prospěch. Takže si nemyslím, že úplně po každý je to vedený tak, že by to bylo třeba i do budoucna jako ve prospěch toho hráče samotného. Ale mně přijde naprosto unikátní vlastně v tom, že pokud ty jsi nikdy neměl žádného agenta a neřešíš nějaký sociální sítě a podobné věci, tohle to jsou všechno malinký věci, které ti dají dohromady skládačku v tom, že jsi najednou třeba v tom velkém klubu. Ty jsi zahrál prostě první ligu jako kapitán, na novém stadionu už moc ne, ale to zvláštní a s podívem, že se do téhle role dostal bez těchto těch věcí. Můžeš si představit, co by se třeba dělo. Já vím, že k tomu nemáš asi moc důvěru, k těmhle věcem obecně moc, ale musíš si představit, kde by si třeba mohl dneska být, kdyby ses k tomu postavil jako pozitivně. Jo, už to nejseš první, jakoby, kdo mě to třeba. Tak to nejsem moc dobrý člověk na otázky. Synovci a neteře mě už dávno říkají, že jsem blázen, že nemám Instagram a takovýhle věci, že bych na tom mohl vydělávat peníze a nevím, co všechno se tam dá dělat. Takže už dost lidí mě to jako říkalo, že bych tomu měl propadnout a měl toho víc využívat, ale mě to nějak nejde zatím úplně. Tak ale v Hlinsku do toho práskneš teďka, ne? Tam, že bych to teďka rozjel, uvidíme, no. Zatím odolávám. Dobře, pojďme na další takový kratičký téma a to jsou obecně prostě ty úspěchy sportovní. Jo? Rozdělme si to na nějaký úspěchy individuální a týmový,
první otázka, co je ti vlastně blíž? Když něco vyhraješ s klubem, anebo když ty lidi si říkají, hele, ten je Řáp jako. A upřímně. Jako samozřejmě potěší, když někde člověk někoho potká, on tě chválí nebo něco takového, ale jinak jako já jsem i dost, třeba když jsem tady hrál za začátku tu ČFL ještě a to, tak jsem si myslím, že byl úplně jiný typ hráče, než jsem byl potom. Protože jsem... Můžu bys to rozvíct? Protože jsem hodně jakoby chtěl, když se nám třeba nedařilo nebo něco, tak jsem to chtěl uhrát sám. Prostě jsem chtěl, nevím, obejít tři hráče, dát góla a takovýhle. Ale postupem času jsem jako spíš začal jít na tu stranu, abych byl co nejvíc prospěšný jakoby tomu týmu, co se týče i vlastně defenzivy a těchto z těch věcí. Takže si myslím, že jsem si potom uvědomil trošku jinak ten fotbal, než když jsem tady začínal. Protože samozřejmě z tady těch kliček a těchto věcí jako vznikají i chyby, takže se i stávalo, že třeba jsme kvůli mně prohráli jako zápas, takže to si pak jsem si to asi i s věkem jako uvědomil, že tomu musím přistupovat trošku jinak. Aby to měli v trošku jiným, v jiný oblasti otázek, ale teďka si mi nahrál, říkáš, že jsi měl takový nějaký styl hry, kde prostě občas si kvůli tobě ten tým dostal gól a občas samozřejmě zase ten tým dal nějakého překvapivého góla. Kdy ti začali říkat lidi, že třeba máš takový nějaký ten svůj zvláštní styl, jo, takový pohyby jako v dobrým i špatným dost nenapodobitelný. Jo, to už mě říkají vlastně, no, třeba co jsem tady nebo něco, že ale to vypadá, že hodně riskuješ na tom hřišti. No, jo, že a ty zasekávačky a takový, to prostě už tam žvou na hřišti i proti hráči, takže zasekne ti to a takový prostě. Asi já, když se pak třeba vidím v těch zápasech, tak můj pohyb je takový zvláštní, no. I sám sobě si to říkám, nebo ale to už je prostě asi taková přirozenost. To jsi prostě ty. Jo. A co se týče těch úspěchů kariérních, tak jednoznačně ten klubový je postup s Pardubicema do nejvyšší soutěže. Vy jste vlastně dlouhý roky hráli tu druhou ligu v nějakém středu tabulky, takže to určitě nějaký čas vypadalo, že ty Pardubice tam asi zůstanou, že tam je ta jejich pozice. Jak to vypadalo, když se to začalo lámat a začalo, někdo prošel po chodbě na zim pod vinicí a řekl, hele, co kdybychom to zkusili do té první ligy? Nekoukali tam na to, jak na blázny? No, tam jakoby ze začátku to nebylo tak, že bychom si před sezónou řekli, teď jako postoupíme. No to šlo tak jako pozvolna, jsme začali vyhrávat, byli jsme tam vepředu a začalo se o tom, čím víc kol bylo odehraných, tak tím víc se o tom začalo jako mluvit. A pak se to, já jsem tomu sám začal věřit, až když jsme uhráli ten poslední zápas, ale bylo to čím dál reálnější ta představa, že by to mohlo dopadnout. A co v tvých očích jako kapitána má největší podíl na tom, že jste postoupili? Co spojovalo ten tým? No, je to takový asi klišé, už se to tady traduje dlouho, ale prostě v té kabině to bylo takový zdravý. Přišli Míša Hlavatej, tyhle ty kluci, Brazilci a bylo to prostě i kreativní, nebylo to jenom o tom, jako ta druhá liga je prostě taková spíš soubojová, ale nám se hlavně dařilo třeba v těch zápasech, kdy jsme nebyli úplně lepší, že bychom někoho, ale dokázali jsme vyhrát třeba 1-0 a to si myslím, že nám v té sezóně hrozně pomohlo. A máš ty osobně v hlavě nějaký moment jeden, který to zlomil, nebo po kterým si řekl, tyvogu, my bychom to hrát mohli a jdem za tím? Tyjo, to nevím, jestli bych našel úplně nějaký jeden moment, ale říkám, dokázali jsme třeba i ty zápasy otáčet, což se nám předtím nějakou dobu prostě nedařilo. My jsme někam přijeli a prohrávali jsme 1-0 a už to prostě nebylo dobrý. Ale teďka jsme dokázali zápasy třeba otáčet jako i na konci zápasu a takový, takže tam byla nějaká prostě asi ta vnitřní síla toho týmu. Ty jsi zažil, i když ne teďka moc herně, i
situaci, která tam je teď. Jak je možný, že dneska to je naopak, s tím, že ten klub většinu týmu v lize přehrává a naopak nedokáže donést ty body? Proč to tak je v tvých očích? Já jsem teda teď úplně ty zápasy moc neviděl, ale tu minulou sezónu, tak prostě jsme měli nějaký styl, co jsem přivedli noví trenéři a byli jsme na mě až někdy dost otevřený. Jako. Sice jsme třeba přehrávali všecko, ale pak nám chyběla kvalita v té úplně finální fázi. A tím, jak jsme byli otevřený, tak ty kluby nás prostě trestali z breaků a nebo ze standardek. Takže je to o nějaký ty obrané fázi, aby to bylo jako vyrovnaný s tou útočnou fází. A mohly ty některé špatné momenty na hřišti souviset třeba i s tím, že za Pardubice postupně začali hrát cizinci a přece jenom ten klub nebyl na to úplně nastavený, na tu komunikaci s nima na hřišti a tak dále. Jak to bylo složitý nebo lehký? Myslím si, že úplně to tady není jako, že by to byla země zaslíbená pro tyhle cizojazyční hráče, protože dobrý pár kluků umí anglicky, ale jinak jakoby takový, co se týče postarání o ty hráče, tak si myslím, že tady ještě není na takový úrovni jako v některých jiných klubech v lize. Trenér Krejčí tady mluvil o takovým, dá se říci, počešťování těch hráčů. To znamená, že my ho přivedeme s tím, že on něco umí a začínáme mu sugerovávat prostě český styl hry. Pak se úplně vytrácí ten důvod, proč bychom ho měli přivádět, ne? No jasně, no, tak jako přijdou Brazilci a my tady s nich chceme dělat úplně jiný fotbalisti, přesně tak, takže to je složitý a jakoby oni buď na to přistoupí, anebo se tady neprosadějí, takže je to takový složitý, ale já si myslím, že i hodně tohle funguje, jako co se týče po finanční stránce sem přivádějí tyhle hráče, že nejsou na ten nákup tak úplně drahý a myslíme si, že z nich uděláme Evertona třeba, když to řeknu takhle. Myslíš, že to je třeba, nevím, příklad Limy, Rossi, těch kluků? Určitě, myslím si, že určitě, že tam byl ten předpoklad, že se pak zpeněžejí tímhle stylem jako třeba Kadů a tak. Tak jsme tu stále s Honzou Jeřábkem a teďka přejdeme na téma, které bude velice zábavné naši posluchači a to jsou takzvané obecné otázky, které nemají hlavu a patu, ale jsou zábavné. Takže Honzo, jaký je tvůj oblíbený klub, hráč, anebo obecně prostě čemu fandíš ve fotbale? A proč? Fandím Slavii. Mhm. Pardubicím už ne. Honza fandí už tak 2 týdny Slavii. Ne, Slavii fandím úplně od malička, protože ta děda, všichni v rodině byli slavisti, takže já jsem už skoro 40 let slavista. Jasně, a třeba nějaký hra, ty hodně vzpomínáš ty český kluby, český hráče a tak, a i třeba, já nevím, z Premier League, ze španělské ligy, máš nějaký oblíbený tým zvenku? No, tým úplně, dřív jsem fandil Manchesteru, ale si tady podáme ruku, doufám, že tomu červenému. Jo, červenému. Aby šel jinak to. Červenému. A jednu dobu jsem měl, když jsem byl menší, hodně oblíbenýho Gerarda jako hráče. A jako trenéra už ho tolik oblíbený. Ale pak mě strašně zklamal, když to bylo s tím Rangers, jak hráli se Slaví, tak tam ta celá kauza prostě mě tak nějak ho hodila někam. A teď v té Arábii to dodělal jenom, ne? No, to už teď už ani nevím, kde je. To je. Teď už ani nevím, kde je. A máš ty osobně nějaký svůj moment nebo něco, co ti utkvělo v hlavě, co jsi udělal na hřišti a do dneska si říkáš každý ráno, to se mě povedlo? Tak to jsi mě trošku zaskočil. Třeba Golnicovi z půlky nebo něco takového. Jo, ten jsem mu pouštěl, když jsem přišel, tak jsem mu pouštěl na YouTubeku, jo, to byl docela dobrý gol, no. Co ti na to řekl? Něco anglicky, já moc neumím anglicky, takže moc nevím, co mě na to odpověděl, ale jo, tenhle byl jeden z hezčích gólů. No. A když přišel do Pardubic, věděl to, že jsi mu ho dával ty, anebo to byl takový ten klasický profík ze Sparty, který ne, absolutně ne, nemá ponětí? Nevěděl, nepamatoval si, až když jsem mu to ukazoval. Pamatuješ si, jestli jsi třeba někomu dal hezký housle, nebo někomu známému? Tak
To jsou věci, které tě baví na tom hřišti, ne? To mě určitě baví, ale teď jako v zápase přemýšlím někomu známému, jestli jsem dal. Pár houslí asi jsem dal, ale nějak jméno si asi nikomu nevybavuju zrovna. Takže fajn, houslí si dal spoustu, oblíbený gól, řekněme, byl nějaký Nicovi z půlky, může být, a třeba nějaká hezká přihrávka nebo moment, vybavuješ si něco z té tvý jako kariéry, řeknu v těch Pardubicích třeba, anebo i dřív, z Prachovic třeba? Z Prachovic, tam jsem dal taky třeba gól z půlky v jednom zápase, už nevím komu, možná Liborovi Garčákovýmu. Tak jestli to bude poslouchat, tak si určitě vzpomene. Myslím si, že to bylo možná jemu, takže tam jsem taky dal. A přihrávky, nevím, dřív jsme hodně s Davidem Petrusovým spolupracovali, on hrál útočníka, takže tam tomu jsem asi na pár gólů nahrál. Dneska je v trestu chudák? Je, no, teď jsme spolu, jak jsme hráli pohár s Živaňcem, jak jsme spolu mluvili, tak málem nakonec dostal ještě další rok na vrch. Ale naštěstí. Jak to? Ne. Protože nevědomky, jakože něco porušuje, chtěl nastoupit do přáteláku. A my mu to budeme věřit. No, jako nevěděl, že by to bylo jako zakázaný, že by ani v přáteláku nemohl nastoupit, takže rozhodčí ho na to upozornili a pak ho ještě pozvala disciplinárka, že maří nějaký trest a tak. Takže, ale naštěstí to prý dopadlo dobře. Honzo, my se tady o tobě dneska celou dobu bavíme jako o klidným hráči. Vytekly ti někdy nervy na tom hřišti, že jsi někoho vzal ze zadu prostě z nějaký frustrace nebo něco? Jo, hodněkrát. Hlavně, když jsem byl mladší, tak jsem jako byl hodně impulzivní i na rozhodčí, i na protihráče, takže to jsem i pár červených karet nějakých dostal, takže na to nevzpomínám úplně dobrým. Nevím, kdy se to úplně zlomilo, ale začal jsem být trošku klidnější. A pamatuješ si vyloženě na nějakého jako super rapla, že si prostě někoho sejmu, něco konkrétního, nějaký fakt nádherný faul, že si prostě třeba někomu zlomil kotník? Za červenou. To úplně asi nebo ne, že ale jako pár zájezdů určitě tam bylo, nebo nějaký. Nebo že si rozhodčí mu třeba řekl, jdi mi k šípku. No, tak to bylo několikrát a jednou jsme se s nějakým protihráčem tak nějak jako postrkovali, poplivali a takový. Poplivali dokonce? No. To udělal Rudy Feller naposledy, ne? No, ale to už je hodně dávno. To bylo ještě v divizi, si myslím zrovna. A to jsem dostal možná, nebo oba jsme dostali asi 7 zápasů, takže na to už je jako, to je na divizi hustý, teda musím to říct. To je dost dlouho, no. No dobře, Honzo, a jaký byl nejoblíbenější tvůj trenér, který tě kdy trénoval? V dospělým fotbalu. V dospělým, teď jsem chtěl samozřejmě říct tátu, který mě vedl od malička. Jasně, tak táta je táta. Jo, přesně, a v dospělým fotbale těžko vybírat, ale asi jako v těch začátcích tady v Pardubicích asi největší stopu jako na mě zanechal Martin Svědíku. Mm-hmm. Ty jako fotbalově takticky jako formoval. No, přesně tak. To bylo v takových těch letech, kdy jsem sem přišel vlastně a začínal jsem trošku ten fotbal vnímat trošku jinak, takže jsem tomu začal dávat víc a tak nějak jsem se formoval do toho hráče, co jsem byl pak postupně dál. Tak on byl vlastně taky takový kreativní záložník, že jo? Jo, a my jsme se jakoby už tak znali, jsme vlastně proti sobě hráli předtím, než jsem sem přišel a vlastně už od začátku jsme si tykali a to, takže to bylo i na takový bázi, jako i přátelský, takže. Ale samozřejmě dokázal mě seřvat, nebo to bylo moc krát. No jo, tak to mě nezbývalo nic jiného. Pojďme tedy na další téma, a to je slavný a neslavný konec v tvých našich milovaných Pardubicích. Hele, teď když to vezmeme zpětně, to, jak to celý dopadlo, bylo to pro tebe jako nějaký jako překvapení? Chtěl jsi tam pokračovat prostě za každou cenu předtím, než se to událo? Určitě jsem tam chtěl pokračovat, jak říkáš, za každou cenu úplně ne, protože by to tak nedopadlo, ale prostě to dospělo pak do takové fáze, kdy už došlo na to, že jsme se museli rozejít. No.
A jak to vlastně vypadalo, protože v médiích a obecně mezi fanouškama to bylo prostě prezentované, takže před tebou ležel papír a stačilo ho podepsat jako na jednu stranu. A mohl tady mohl hrát dál. Jo, no, jakoby v Ačku už no jasně, se mnou jo, pojďme říct, že to byla role do Bčka. A jako. Bylo mi nabídnuto Bčko a nějak a pokračovat jako kustod u Ačka a dělat pomocný jako správce tady na letním stadionu. Ale když si to vezmu jako z toho, co bych všechno dělal, tak bych s manželkou a doma bych asi se jezdil jenom vyspat, protože časově to bylo tak strašně neskloubitelný, náročný, že bych vlastně byl furt jenom tady. Takže to jsem řekl, že na tohle úplně nemůžu přistoupit, ani nechci, protože jakoby nedávalo mi to časově vůbec smysl. Takže jsem hodil jsem nějakou variantu, že bych mohl jít na Vinici zpátky a tam bych působil ještě u Bčka a u toho, že by to nebylo tak úplně časově náročný, ale nejdřív jsme se tak domluvili na nějakých podmínkách, na nějakých věcech, ale bohužel pak, když přišlo na věc, tak mi bylo předloženo něco trošku jiného a tam byl nějaký kámen úrazu a pak z toho vznikl takový spor, že už to pak asi úplně nebylo k tomu, abych tady zůstal. Na druhou stranu, ty jsi ale Honzo dělal toho kustoda lomeno z trávníkáře vlastně celou tu kariéru, tak v čem, nebo v kariéru v Pardubicích, tak v čem by teď to bylo jiný, že jsi na to najednou nemohl přistoupit? No, že já jsem třeba byl jakoby tam součástí toho týmu vlastně, takže jsem tu práci si udělal v tom, jako bych byl místo na tréninku. A pak jsem tam chvíli po tréninku nebo prostě co bylo potřeba, ale takhle bych vlastně já se musel řídit časově podle Bčka i podle Ačka, podle časového rozhovoru Ačka, takže já bych dejme tomu jel v sobotu hrát do Teplic za Bčko, večer bych se vrátil a v neděli by hrál Ačko, já bych musel v sobotu všechno nachystat, v neděli jet na ten zápas s nima a prostě takhle bych fungoval víceméně 20 hodin, tady bych musel být, nebo nevím, prostě furt. Jasně, já se zeptám možná blbě, jo, na takové dvě základní věci, které mi v tom moc nehrajou. První je ta, že vlastně ty více jak sezónu si strávil na nějaký Maroce, ten klub tě dával dokupy, určitě to stálo nějaký čas, peníze, něco jste tam vymýšleli okolo toho. A po takovýhle hrozný době, kdy ten klub do tebe investuje čas, peníze, všechno a ty si myslíš, že se s tebou nějak počítá, tak přijde tohle, tak mi to vysvětlí jak pětiletým dítěti. Taky jsem to ze začátku úplně nepochopil, protože co vlastně Kovy přišel s trenérama a všecko, tak se furt jenom řešilo, kdy se zapojím, kdy se vrátím, kdy budu nějakou k dispozici, tak samozřejmě ta fyzická vlastně připravenost nebyla ze začátku, takže jsme to doháněli všecko. Pak jsem se cítil, ze začátku to nebylo vůbec ono. Tak chybí ti zápasování nějaká praxe, jo, i v tom tréninku to prostě nebylo ono, to jsem já cítil. Ale čím díl jsem jako s nima trénoval všecko, jak jsem se začal cítit líp, už jsem odehrál pak nějaký celý zápasy za Bčko, cítil jsem se v pohodě i co se týče fyzičky. No ale jako ani se mnou nějak nebylo, že bys někovi řekl, nebo někdo, počítám s tebou na delší úsek zápasu nebo na nějakou část zápasu. Vůbec se mnou takhle nebylo jednáno, pak se prohrálo a zase přišlo, hele, já už tě tam příště dám a tohle. Nedostal jsem se tam vlastně za celou dobu a doteďka jsem vlastně od Kovyho neslyšel, že by mě vlastně nechtěl jako v týmu, nebo že by řekl, hele... Takže jste si nesedli, prostě neřekli jste si ty věci. No, vůbec jakoby se mnou nekomunikoval na tohle téma, co jakoby... Vlastně pak, až pan Zavřel při té zkoušce po sezóně, když jsem jim jako volal, že mě vlastně jako na konci června končí smlouva, jestli co se bude jako dál řešit, tak se mnou teda sešel a řekl mi tohle, že se domluvili, že už se mnou fáčku nepočítají.
Rozumím. Já zas musím říct, že možná občas jdu až moc k věci a proto jsem udělal tu věc, že když jsem šel z posledního zápasu, tak jsem tam viděl člověka, kterým bylo tak 60 v drezu, chlapa, a zajímalo by mě, co si o tom ty lidi myslejí. Obecně, o čem se ty lidi baví, protože nějak se to komunikuje ven, tyhle věci. Já jsem se optal, co ten Jeřáb. A on mi vlastně řekl, že údajně oni byli domluvení, přišla mu nabídka na stůl, bylo tam jako něco jiného, než na čem se domluvili, a na tom to jako ztroskotalo. A pak byla ještě nadstavba, že mluvil o tom, že prý to údajně nebyla hrubá, ale čistá mzda, něco takového, že tam prý proběhlo. To mi prostě přijde úplně jako, pro mě to vůbec není uchopitelný na této úrovni. Jo? Pro mě to je úplný Disneyland, jako můžeš k tomu něco říct? No právě, jakoby, my jsme byli na něčem domluvený, já jsem i na úkor toho některé nabídky vlastně odmítl. Už, že už jsme domluvený, že zůstane. Jako třeba nabídky z ligy? Ne, to ne. To ne. Z Budějovic. Ne, tady byly z nějak, něco z druhé ligy a jasně, třetí. Ale byly prostě to nějaké nabídky. Prostě jsem řekl, že už jsme domluvený tady, že to nějak to, a pak přišla ta scéna, kterou jasně, ti nějak pán vyprávěl a takhle nějak podobně to bylo. A takže se to zakládá z části na pravdě, tohle, co já říkám. No, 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 přesně. To je úžasný. No, nebo akorát, že vůbec, jak se dneska říká. A když potom, vlastně ty jsi už říkal, že s Radkem Kováčem, s novým trenérem jste, nebo respektive, že ti do očí neřek, Honzo, už to není na Ačko, prostě nepotřebujeme tě. A pak se to vlastně de facto jako zprostředkovaně stejně dozvíš. Tak jaký to je, zažil jsi to třeba i v kariéře, že bys věděl, že o nějakým hráči se v kabině mluví za zádama, nebo to je taky taková nepochopitelná situace u takového frajera, který tam stráví 20 roků v tom klubu? Jo, tak jako zažil jsem nějaký tyhle ty situace, že pak člověk už o někom ví, že není úplně tak upřímný, jak se třeba tváří nebo něco takového, ale já jsem to vždycky měl založený na tom, že když někomu něco řeknu, nebo tak to tak prostě platí za mě, nepotřebuju to někde stvrzovat nějakýma těma. A když si takhle řeknem něco do očí, tak to tak prostě je. A nebudu o někom mluvit za zádama, ať mu to prostě řeknu tak, jak to je. Za mnou kdyby přišel a řekl mě, položil mě to takhle, že prostě hele, on má právo na to jako trenér si vlastně ten tým poskládat, takže kdyby řekl, hele, prosím, je to takhle, takhle, už to prostě nevidíme a máme s tebou takovýhle plány nebo takovýhle, ale to vůbec nic takového tam neproběhlo. A fanoušci rádi diskutují na Facebooku v komentářích vlastně o tom, jak je celý svět, jak funguje. Ne, tvoji situaci nevýjímaje. Ty to nemůžeš ale vědět, protože ho nemáš. To já nevím. No. Každopádně objevovaly se tam komentáře typu, nechci být úplně bulvární, ale prostě, že s Kováčem jste se nemuseli, že to byly dva kohouti na smetišti a takový. Cítil jsi ty něco takového, že by? A to ani ne, říkám, jako by on ke mně přistupoval tak nějak jako, že mě víceméně plácal po rameně a už tě potřebujeme a takový. A nebylo to, že by jsme se nějak jako nemuseli, to ne. My jsme se bavili normálně, ale asi tak nějak o jiných věcech, nebo i o fotbale a to, ale když přišlo na tohle, že bych vlastně, že mě nechce v týmu, tak o tom jsme se nebavili. Nabízí se tady takový možná trochu blbý srovnání, ale tam není moc zkušených hráčů v tom týmu. Věkově, minimálně. A vy jste prostě s Kamilem Vackem, řekněme, dost na podobný post, oba hrajete takovou tu, jako řeknu, kreativní šestku, řekněme. Jste použitelný i do nějaký stoperský dvojce. A jak ty to vidíš? Myslíš si, že to bylo třeba daný i tak, že třeba tam na tu další sezónu může být třeba jenom jeden z vás a bral si to i tak, že musíš být třeba lepší než on? Abys tam zůstal? Upřímně. Jako, myslím si, že když jsem zpětně nad tím jako přemýšlel, tak jsem taky dospěl k tomu závěru, že dostal třeba kovy na výběr mezi mnou a Vácou. No se to nabízí. Jako myslím si to, nevím, jestli to tak opravdu bylo, to nedokážu říct, ale myslím si, že to takhle asi nějak bylo možná postavený. A
říkáme, Váce je hrozně hodnej kluk, nemám proti němu vůbec nic. Jste takový podobný povahy, jo, možná trochu. Přesně, takže jestli si Kovy vybral jeho, tak jako to je jeho volba, ale říkám, mě spíš zarazilo to, že to neproběhlo na nějaký jiný komunikační úrovni, než na jaký to proběhlo. Neproběhlo vlastně na žádný, takže. A ve chvíli, kdy máš teda v hlavě do jistý míry nastavený, hele, ten souboj s Vácou by to mohl být, tak ve chvíli, ty, kdy nastoupíš po zranění po hrozně dlouhý době do prvního zápasu, během asi 16 vteřin jsi tam vyhrál dvě hlavičky, stadion bouřil, tak to jsi říkal, tak super, mám tu pozici zpátky, ne? Tak já, jakoby, když jsem ještě ta soutěž probíhala, tak jsem to neřešil na téhle bázi, že bych vlastně soutěžil vlastně s Vácou nebo něco takového, to vůbec ne. To jsem tak nějak nad tím ani nepřemýšlel, ani by mě tak úplně nenapadlo, že bych jako měl úplně nějak v klubu skončit nebo odejít, takže takhle jsem nad tím pak přemýšlel, až když vlastně mě tohle bylo sděleno a přesně tak. Dá se třeba v tuhle chvíli říci, že v té době, kdy se o tom rozhodovalo, že už tu fyzičku si měl třeba na podobný nebo stejný úrovni než tenhle ten kluk? No, nevím, jestli úplně na stejný, ale nějak si myslím, že jsem se tím dál víc přibližoval těm klukům. Jakoby nebyl se na nějakém stropu, který by byl, jako řeknu, nehratelný do té ligy? To si myslím, že jsem nebyl, no. OK. Když se na to teďka jako podíváš zpětně, ono asi ti to bude šrotovat ještě v hlavě jako delší čas, ale jak se teďka k tomu zpětně stavíš? Prostě k tomu, co se tam událo, jako třeba lituješ něčeho, nebo si říkáš, hele, měl jsem tam být ještě tvrdší a někomu to tam prostě nandat. Nebo naopak hodnější třeba. Například, jak to vidíš upřímně? Upřímně, že si myslím, že jsem pár lidem tam mohl říct ještě, co si úplně myslím. A při odchodu. Při odchodu, přesně tak. Takže jakoby furt ve mně zůstává jako i pocit, že tam jsou lidi, kteří mě tam konkrétně úplně nechtěli, jakoby, abych tam dál působil. Jasně. A umíš si třeba představit, že do těch Pardubic v budoucnu třeba kdyby tam některý z těch lidí nebyli třeba a oslovili tě, že by ses tam třeba vrátil v nějaký funkci, nemyslím kustoda, ale třeba, že bys dělal nějakou mládež nebo věnoval se rozvoji říkám, mladých. Teďka je to takový čerstvý nebo to, ale už jsem to do několika rozhovorů říkal, že člověk nikdy neví, co bude za 10 let nebo za 5, nevím. Jasně, tak. Takže jako asi úplně bych to neříkal, že už tam nikdy nepůjdu, to asi určitě ne, ale záleželo by to na hodně okolnostech a na tom, kde se budu nějako, řeknu i třeba trenérsky nebo něco jakoby vyvíjet, nebo kde budu máš to působit. V plánu teda? Jako jeden z plánů něco jako postupně třeba začínat někde v nižších těch asi, jo. Tam už teď ta nabídka trošku ale stála na tom, že bys mohl dělat nějakou trenérskou licenci, ne? Studovat. Jako já mám Bčko udělaný a pak tam proběhlo to, že bych si postupně mohl dodělávat ty licence, ale ta nabídka tam stála na tom, že bych pak mohl jít do akademie, do těchto. Ale to je taková nabídka, která se odmítá. Si nemůžeš sám ovlivnit, protože třeba pan Zavřeš mi nabízal, tak nedokáže ovlivnit to, jestli za rok, za dva ta akademie vůbec bude fungovat, jo? Protože to je celý jako na fačru nebo na tom. Honzo, nejde mi ještě do hlavy jedna věc. Jasný, nechcem slyšet konkrétní jména, to je blbost, ale ty říkáš, že za tím tvým odchodem stojí ve tvých očích minimálně nějaký konkrétní lidi. Ale s kterýma ses úplně, dejme tomu, nemusel, nebo oni nemuseli tebe, to je jedno. Ale oni tam jsou celou dobu v těch Pardubicích s tebou, protože tady se nemění management 20-30 let. Tak jak je to možný, nebo co se najednou změnilo, že teď už tady toho Jeřába nechcem, protože ty vztahy se musely nějak vyvíjet a věřím tomu, že ten někdo už tě třeba nemusel 3 roky zpátky. To si taky myslím a nevím, jestli se jako dokáže ten člověk tak přetvařovat, nebo protože ke mně přistupoval tak jako, že v pohodě, ale co se ke mně pak doneslo po tomhle rozchodu, tak jsem zjistil, že asi by mohl jako jít na hereckou nějakou kariéru.
OK. Ještě se tady nabízí ta otázka, jestli tyhle ty věci, třeba minimálně 3/4 z nich, neřeší dneska ty agenti. Jo, když se na to takhle zpětně podíváš, že ty se dozvíráš nějaký věci, není s tebou, někdo s tebou o něčem třeba nekomunikuje, ten někdo na druhé straně si může taky říkat, hele, Jeřáb za mnou nepřišel, to je úplně legitimní, ale v tom profesionálním fotbale se to přeci v Evropě děje, takže tyhle věci komunikují ty agenti. Jo, to jaký máš na to pravdu, máš názor? To máš pravdu, asi myslím, že to i spoustě těch hráčů jako pomůže třeba v tom, že nemusí takhle napřímo jednat s některýma lidma, že to třeba někdo na to není úplně stavěný, aby si řešil svoje podmínky. Já si myslím, že většina z těch věci, takže, hráčů na to není stavěná, aby to řešili sami. Říkám, jo? Myslím si, že to je pro ně jako velká úleva, že to za ně řeší někdo jiný, tyhle nepříjemné věci, nebo jakoby takový ty dohady o nějakých smlouvách a o tom. Ale říkám, já jsem sem přišel od divize, šli jsme postupně, já jsem nikdy ani nepřišel do kontaktu s žádným agentem, ani jsem to nějak nevyhledával, takže tak nějak jsem si to řešil. Nikdy tě neoslovil žádný agent napřímo? Ne. Tak my, když jsme došli do toho, jako řeknu, do té druhé, první ligy, tak mě už bylo 27, 28. Ty agenti si berou kluky už, nevím, ve 15. Takže je pravda, že kdyby tě někdo objevil tehda v Prachovicích, tak jste dneska oba dva mohli mít vilu na Ořechovce. No to nevím, ale to nevím, to asi ne, ale na nějaký stan by to možná bylo. Party stan. Posloucháte podcast Na plácku, naším dnešním hostem je dneska už vlastně bývalý kapitán FK Pardubice Honza Jeřábek, který nám tady teď líčil, jak to vlastně bylo a nebylo. Honzo, odcházíš domů s tím, že teda hráčem Pardubic už nejseš, tak jaký telefon pak zazvonil první, nebo co následovalo ve smyslu té další fotbalové kariéry? Nemyslím asi teď rozhovoru a tak dále. Asi Mourinho volal, ne? Jo, Mourinho. To jsi mě připomněl, že zrovna když my trénujeme, tak tam chodí jeden Mourinho. Fakt? Jo, takový. Pán. Tak tím ho zdravíme. No, zdravíme Mourinho. A první telefon byl asi od pana Krejčího, si myslím, teď přemýšlím. Už ze Živanic. Už ze Živanic, on už byl předtím z Hlinska, ale pak teď už byl ze Živanic. Lákalo to hodně jít si s ním znova zahrát? Nebo pod ním respektive? Já jak jsem skončil, tak jsem říkal, že si potřebuju chvilku dát nějaký volno, abych jako vůbec vyhodnotil, jak dál chci pokračovat nebo nechci, a tak nějak jsme to doma probírali a já jsem se nakonec rozhodl spíš už se klanit na tu stranu nějaký práce a k tomu nějaký fotbal. Takže dáš v tomhle třeba hodně na názor třeba partnerky? Probírali jsme to, ne, že bych úplně dal jenom. Teď to nemyslím jako slabost, ale jestli o tom jasně, komunikujete? Jo, bavili jsme se o tom vlastně celou dobu. A pak jsem to nějak rozseknul. Taky se říkalo, že tě chtěla Chrudim do druhé ligy, ale to vlastně asi padalo právě s tím, že ty jsi řekl teďka před chviličkou, že už chtěl žít trošku jiný život. Přesně tak. Jakoby jednali jsme s trenérem Krondiákem i s Tomášem Linártovým. Nějako jsme se bavili, ale pak, jak říkáš, jsem se rozhodl, protože už jakoby nechci být závislý úplně na fotbale. A jak se tam potom objevilo to Hlinsko? Bylo to třeba na popud pana Krejčího, který tam byl předtím pár měsíců? Pan Krejčí mě volal, jak jsem se vlastně po tom zranění dával dokupy, tak už mě volal, když byl ještě v Hlinsku, tak jsme se bavili a pak vlastně přišel do Živanic, tak mě volal znovu, že teda do Živanic, že bych to. A vlastně to Hlinsko vzniklo na popud toho, že tam je Martin Šejvl, tam hraje a šel tam trénovat Kamil Řezničku, který byl tady u Bčka, takže s nima se znám. A ty vlastně jsme nejdřív mluvili spolu, pak dali kontakty panu Jančurovi, vlastně šéfovi klubu, a začali jsme tak nějak jednat. A pak jsem řešil rozhodnutí mezi nějakýma třema, čtyřma jakoby nabídkama a zvolil jsem Hlinsko.
Mohl bys třeba i specifikovat, kdo tam třeba ještě byl ve hře, jestli to není tajný? Ne, bylo tam ta Chrudim, Živanice, Hlinsko, pak ještě tam u nás v krajském přeboru Třemošnice, protože to mám hned vlastně za kopcem, takže tyhle čtyři. Bys mohl jezdit na tréninky na kole. Přesně tak, to bylo, jako tam to bylo jedno z těch plus. A kde mají si z těch klubů nejlepší klobásu? To nevím, ještě jsem tady v Hlinsku neměl, ale já teď už při tom zápase si nedám, ale po zápase jsem ještě neměl, teď jsme hráli, ale neměl jsem klobásu, takže zjistím a dám vědět. A jaká je teda v tom Hlinsku teďka tam tvoje pozice? Řekli ti, Jiřábe, my to kolem tebe postavíme, nebo my jsme to postavili kolem Šejvlíka a ty máš tuhle roli? Tak tam Šejvlík vlastně plní tak jako roli asistenta, takže pomáhá jako Kamilovi jako asistent. Takže se mu budeš muset v tréninku líbit, aby tě postavil. Takže přesně tak, takže já tak jsem tam takový poradní hlas, jenom moc jim do toho nechci, do toho tréninkového procesu vůbec jim nezasahu, ale spíš se tak snažím těm klukům poradit, když něco vidím v tom tréninku nebo v zápase, aby to dělali jinak třeba. A jaký je to Hlinsko ve tvých očích? Protože třeba trenér Krejčí nám tady jako na rovinu přiznal, že z toho byl vyděšený. Jak je fotbal na téhle úrovni, v jakém je stavu vlastně, jak to vidíš ty? Že za chvíli tyhle kluby budou mít problém se sestavit jedenáctku. Jo, asi je to jako složitý. Musí nabírat hráče z ligy. Hlavně, co se týče to nějak skloubit s prací, si myslím, že to není úplně jednoduchý, protože se nám taky stává, že se pár kluků omluví z tréninku, že prostě musí zůstat v práci, takže na jednu stranu se to dá pochopit, nebo musí se to pochopit, protože tu hypotéku nebo nájem za člověka nikdo nezaplatí, ale jinak já si myslím, že v tom Hlinsku jsou ty kluci jakoby hrozně pokorný, jako co se týče toho fotbalu, tak tomu dávají dost, nechají si hodně poradit. Máme tam, nevím, věci, jakože individuální tréninky, takže se posílají aplikace a takový, takže to plní každý, takže si myslím, že to je tam takový zdravý. Mm. Ale druhý kolečko z divize do ligy už ty nedáš. To určitě ne. Honzo, ty jsi říkal, že asi posledních pár zápasů Pardubic moc jakoby neviděl. Je to tím, že jsi na to neměl čas, nebo jsi na to trochu neměl i náladu? No, tak teď poslední zápas, když hráli s Karvinou, tak my jsme hráli vlastně skoro ve stejný čas. Předtím jsem viděl zápas na Spartě a ty první dva, myslím, to jsem byl někde pryč a ten první jsem ani neměl v plánu se dívat, takže takhle nějak bych to shrnul. A z toho teda, co jsi třeba viděl, jak si myslíš, že ten klub v téhle sezóně může dopadnout v lepším a v horším případě? Taková zajímavá otázka. To je zajímavá otázka. A co by to mohlo ovlivnit? Já v tom lepším případě si myslím, že jako bude záchrana určitě v lepším případě. Jasně, a co myslíš, že by mohlo jako vést k té záchraně? Co je jako to kladný na tom klubu? Aby se určitě... Si myslím, že se potřebujou zlepšit v obranné fázi, protože byl tam velký zásah do toho, že odešli stopeři a brankář a přišli hodně mladí kluci a myslím si, že se to musí trošku ještě sednout, jakoby, aby to do sebe zapadalo. Takže nevím, viděl jsem vlastně zápas na Spartě těžký. Ale, Sparta v laufu. No, přesně tak, ale... Teď by to bylo lepší s ní hrát. No, musí si to asi sednout trošku, si ty kluci musí se hrát a nechci je nějak hodnotit, protože říkám, viděl jsem jeden zápas. Tak je to zase skoro kompletně nový manšaft. Přesně tak. V lepším případě se teda kluci zachrání a ten průser... Ten průser, ať se něco událo, tak doufám, že nenastane. Přál bych tady i lidem a tak pardubickým a spoustu kluků, který tam znám, tak aby to nedopadlo, ten špatný scénář. Honzo, pojďme ještě na úplný závěr k tobě do civilu. Vlastně jsi tam směřoval, to už taky tady dneska řek. Pokud máme správné informace, nastoupil jsi do cementárny, což ano. Ve vší úctě ke všem povoláním zní
docela dost děsivě v tom smyslu, že jsi byl ještě měsíc dozadu nebo dva prvoligový fotbalista. Já jsem nikdy neměl problém jakoby pracovat na různých profesích v různých podmínkách, jako co se týče nějaký, jako, že by mě vadila nějaká špinavá práce nebo něco. Takže já jsem s tím víceméně nějak moc problém neměl přejít vlastně do práce, do cementárny, takže já se zase rád učím nějaký nový věci, takže jsem tam druhý týden teprve, takže se to tam všecko poznávám. Teprv. Takže špinavý ruce, ale čistá hlava. Přesně tak. Tu špinavou práci tati konec konců nevadila ani na tom hřišti, ne? Ne, přesně, to, jako říkám, špinavá práce je taky potřebná. Tak jo, děkujeme, naším dnešním hostem byl Honza Jeřábek. Snad se ti bude dařit v tvým budoucím životě a kariéře. Já děkuju moc za pozvání, rád jsem přišel, bylo to tady moc příjemný a doufám, že se všichni sejdem 9. září na tom rozlučkovým zápase. Přijďte se mrknout. Honzo, díky. Jo, děkujeme. Mějte se. Tohle byla další epizoda našeho podcastu. Jestli nechcete propásnout tu příští, což rozhodně nedoporučujeme, tak nás odebírejte na YouTube, na Spotify, na Apple Podcast a dalších podcastových platformách. Případně si taky dejte like na sociálních sítích, kde nás najdete, když si zalomítko napíšete na Plácku podcast. Díky tomu se dozvíte třeba to, kdo k nám na Plácek dorazí příště.